There, we're on the air. It's hockey night tonight. Tension goes, the whistle blows. Damn it, Bago. Goes. tohle je věta, kterou teď od nás uslyšíte každý týden, protože Bago je nový podcast bez frází. A jak název napovídá, je to podcast hokejový a proto tady se mnou sedí Vašek Nedorost, bývalý, skvělý hokejista. Vašku, ahoj. Ahoj. A Fanda Suchan, ne tak skvělý hokejista, ale o to skvělejší novinář. Fando, ahoj. Ahoj. No a protože by mi to kluci samozřejmě dali sežrat, kdybych na to zapomněla, tak moje jméno je Tereza Kubíčková, jsem posledních 20 let sportovní novinářka a z toho od roku 2018 reportérka o TV Sport. Máme před sebou první díl baga, který vám přináší CCM, váš partner pro lední hokej, a Vihate Ironing čistírna, která si vaše prádlo vyzvedne. Uh... Moje propocený triko si možná vyzvedne už po tomhle prvním díle, protože tady moc nehrajem na klimatizaci, ale to se úplně nepatří, to je jaký podcast na po hodině večerní. Takže uh, pojďme na hokej. První díl, respektive první část baga bude volně přístupná a ta druhá bude schovaná za pejvolem pro členy klubu bez frází. Takže jestli ještě nejste členy klubu bez frází, určitě rozšiřte naše řady, protože kromě baga vás tam čeká další hromada skvělého a fantastického obsahu. Tak kluci, uh, pojďme na let zatímco start extraligy se teprve blíží, tak co už začalo, je Liga mistrů. Liga mistrů od minulého ročníku hraje v trošku jiném formátu, hrají jenom 24 týmů. Historicky nejdál se v Lize mistrů z českých týmů dostali Sparta, a Mountfield, Hradec Králové, hráli oba finále, oba proti Frolundě a oba neúspěšně. Mě ale zajímá jiná věc, než tohleto krátký historický okýnko. Nedo, ty jsi vlastně Ligu mistrů zažil jako hráč i potom jako takzvaný funkcionář. Bafuňář. Co to vlastně, bafuňář, to bylo vošklivý, co to vlastně pro ty týmy Liga mistrů znamená, je to jako nutné zlo, je to nějaká výzva, je to, já nevím, jako, jako co to pro ty kluby vlastně je, tak malinko prestiž, ta Liga mistrů už má nějaký zvuk. Za začátku to bylo si myslím takový to zlo, že to moc jako ty týmy nechtěly hrát, protože za prvý si to všechno platili sami, takže dopravu, letadla, nebyly za to nějak jako odměny, aspoň v takové výši, aby jim to pokryly ty náklady, takže to bylo ztrátové a ty týmy jako se k tomu nestavily nějak pozitivně, to se změnilo, časem se to změnilo, začali do to investovat víc peněz a, a ty týmy teď už to budou fakt prestižně, no, s ohledem i na to, že jsou to přípravné zápasy, Vlastně v té skupině většinu zápasů hrajete ještě před sezónou, a pokud tam narazíte na kvalitní soupeře, tak to, to ty trenéři a i to vedení chce. Tam, tam v tom problém není. Tam já vidím spíš problém v té druhé části té ligy mistrů, kde vlastně už to za, zabíhá do té sezóny rozjetý a vlastně v reprezentační přestávce se hrajou třeba ty poslední kola a případný čtvrtfinále, semifinále, finále. A, a samozřejmě ty týmy už tam mají nějaké zranění, kosí je tam nějaký nemoci. A a, a ty týmy vlastně, nebo my jsme aspoň tak boleslavy Boleslavi přemýšleli, že chceme být připravený 100% na tu, na tu naší soutěž, ať tam něco nezanedbáme, ať dolečíme zranění a potom už ty týmy jako těžko se skládají úplně to nejlepší. Takže taky je to tým od týmu, že když jsme to hráli my jako boleslavy, Boleslavi, tak jsme ten kádr měli uší, takže jsme tady o těch věcech přemýšleli. Sparta, Pardubice můžou, nebo mají ty, ty kádry širší a můžou vlastně tam ty kluky protočit. Takže Jo, já si myslím, že to jde nahoru, že, že ta Liga mistrů získává nějaký to, tu svoji prestiž a to své jméno a, a, a ty týmy i k tomu tak přistupují. Ale já si myslím, že tohle tomhle hokej a hokej historicky, že se pokouší udělat nějakou jako, evropskou soutěž, že jo? byly tady různý pokusy s taky těma Super Six a oproti jiným sportům, bo fotbale se vůbec nemá cenu bavit, ale oproti házení, basketbalu a volejbalu, třeba takovýmhle sportům, furt ten hokej prostě jako za mě strašně zaostává. Je dobře, že taková ale soutěž jako je, ale já si myslím, že ještě bude čekat jako strašně dlouhá cesta. To bude. Jo, v tom, aby to prostě mělo takový ten význam, uh, jo, když prostě ti přijede uh, ve fotbale, tak uh, nějaký tým evropský, tak ty víš, kdo tam hraje, víš, jako vlastně se jdeš podívat na něco zajímavého já jsem hokejový fanoušek a já prostě nevím, kdo hra za Frolundu, která vyhrála školik dáš šestkrát. to třeba taky To, to je vlastně to, to, vím, jako jo? tak ty to máš. Ale já se já, si, spíš myslím, že ty týmy to berou teď jako pozitivně v té přípravě na, tu, sezonu, no, protože se tam opravdu setkají by s kvalitníma soupeřema, takže si myslím, že teď to ty týmy používají spíš na tu první část. O té druhé části potom už by nejradši dali ruce pryč, protože vyhrá tu ligu mistrů, jste to tady řekli, jako jo, Víralně jste třikrát zažili, myslím našeho. Třikrát, ano. No, a a nikdo tak jako to moc neví, jako. Takže ty týmy to berou jako dobrou prověrku před tou ligou. Já to i znám z té pozice toho hráče v Plzni, ty, ty zápasy s Ivaskilou a s Lugánem byly jako skvělý, byly nároční a prověřilo nás to, takže i my hráči, pak jsme měli daleko lehčí přechod do té české extraligy, protože ty Finové na nás vlítly, líteli tam jak blázni, pak nám přišel ten, ten hokej u nás v té lize malinko pomalejší a my jsme na to byli připraveni, takže z tohohle hlediska toho hráče nebo toho trenéra to je dobrý, ten management jako trošku ne, přemýšlí i směrem do budoucna a směrem, aby na tu ligu e, byl dostatek hráčů, aby si orazili potom a, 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 takhle. No. to mm, no, už to trošku naťuklo, ono to umí být pořádně vyhacovaný. Viděli jsme to teď, mm. teďka, že jo, s má proti féhrváru. Tam, mm. tam to bylo opravdu jako o zdraví. Maďaři, no. Maďaři, no. Myslí, že to máš zohor na nich řval, se neučí česky? Já si myslím, <laughs> že určitě. Tohle si půjčil, tuhle hlášku. <laughs> no. ne, a to je ono, že jo, tak ty... Uh a vím, že si na to před lety stěžoval šén, uh, že ho, majitel uh, Mountfieldu, že jim Nottingham uh, málem jako z, uh, vyřadil půrku kádru, ne? že vlastně tam jeli, jeli jako ambiciozní extraligový tým a vrátili se pomlácený, osekaný, tak jako to je asi to riziko, že ho, taky. No tak hrajou to, hráli to, bylo to hrozně široký, takže to fakt hráli úplně skoro všichni, já, já nevím, i, i z, Anglie to hráli dva, tři celky, mm. Bohužel ta kvalita těchto týmů, a i vlastně to není nic proti Maďarům nebo těm klukům, ale, ale prostě nedosahují technické kvality těchto top týmů jako v Evropě a potom jako se musí uchýlit, aby teda samozřejmě nikdo nejde do toho prohrát, a no, ale ta kvalita tam prostě chybí a pak se může stát něco, co se stalo v Pardubicích, že, mm. že to je válka. Ale no. mě ještě zajímá, měli jste jako hráči nebo dávali jste hráčům nějaké jako bonusy za mistrů? No nedávali, protože ty jsi ztrátový, jakoby, jo. A ještě myslím, že ty kluby pořád jsou, protože... Furt po... je to ekonomicky ztrátový, myslí. No, teď si možná to bude někde jako even, si myslím, jo. Hmm. Ale, ale když letíte do jezky, jsou to letenky, to je trip, že my jsme pak letěli do Lugána, tam autobus, tam právě přijel autobus zase, hmm. jo, hotely, to si všechno ty kluby hradí sami, takže... Takže ty peníze se navyšovaly rok co rok, z začátku to fakt byl provar a, a vlastně Monfield Shen jako se do toho opřel, měl v tomhle pravdu, jestli to vůbec se do toho přihlašovat, i když si to vybojovali, nebo jestli to předat dál někomu, kdo třeba jenom si to chce zkusit, ale teď se to narovnalo, myslím si, že výdělečný to bude pro ty top 4, do se dostane do semifinále, ty, ty, ty ne, ale, ale, jde to cestou jakoby nahoru, no, ale jak si říkal ty, bude to potřeba spousta práce. Ono už jenom to, že se o tom bavíme, že to je vlastně příprava. Jo. Já to chápu a je to určitě lepší, než hrát tisící zápas s Litvínovem nebo s Varama, a to nic proti němu, ale prostě že v tom létě to nechceš hrát. A tak je rozhodně lepší, že jo, hrát proti, jako výdlemu, nějakému evropskému týmu, kde přesně, jak jsi říkal, máš, máš, pořádný tempo, je to něco nového, vlastně vybudí tě to, trošku tě to jako nastartuje i v té hlavě. A hlavně jsou to ty top týmy těch lig, mm. že jo, se tam dostávají vždycky ty dva, nebo vítěz základní části a, podle toho rankingu nějak se tam dostanou dva, tři týmy z každé soutěže opravdu kvalitních, takže ta příprava po té herní stránce má smysl. Ale bude super, když, to, když Liga bude braná. Až se, to, až se ten mindset změní i u těch, hráčů, funkcionářů, i u těch fanoušků, že jo, třeba já, já zase jako nějaký běžný fanoušek, já jsem vlastně zaregistroval prakticky jenom to, že, že s Michaelovi málem vyndal koleno prostě bodec z Maďarska. Jako no. To je vlastně ta zpráva pro mě, jakože se hrá Liga mistrů. Takže... Tak budoucnost, budoucnost, to má, uvidíme, jak dlouho to potrvá, než to nabere nějaký věhlezné. Peníze, je to o penězích. Jasný. A jak se, jak se třeba uh, vám komunikovalo s tou ligou, jako když jste byli v managementu v Bolce? v pohodě, tak oni ty noty přijdou, uh, noty přijdou co, co člověk má zařídit, udělat ohledně line-upu a všech těch věcí, to všechno přijde. Tam si jenom člověk musí pohlídat ty termíny a potom, uh, no, oni po vás nic nechtějí, vlastně vy si tohle zajišťujete s těma týmama. My jsme třeba v Boleslavi dávali k dispozici hotely pro ty týmy, co měli přijet, takže to je takový na, na těch týmech. Že si vyjdou stříc a, a pomůžou si, takže to tam není nikde psaný nebo nic takového tam jde o to jenom, abyste mě, na tu ligu mistrů měl soupisku, hlídat si termíny, do kdy je musíte dát. no, a to je tak všechno. Maximálně ten dres pro toho nejlepšího střelce, ať je to všude připravené, To je spíš jako práce pro kustory, no. Takže nás, pro nás jako moc, moc práce v tom nebylo. Pohlídat si pár termínů a potom vlastně dojednáváte. A když jdete do Třince, tak musíte taky zavolat do hotel, jo. Tak to je to samé, jako i když jdete do Lugána nebo do Jaskily, tak, hmm. tak, prostě ten tým je vám nápomocný. My jsme byli jim, oni byli nám, takže z tohohle hlediska to není náročný a, a, a tohle je bez problémů. Dobrý, tak to máme ligu mistrů, ale některé týmy ani nepotřebují ligu mistrů k tomu, aby měli spoustu zrakvených hráčů ve svém kádru. A si myslím, že některé týmy by se možná už teď jako mohly přeměnovat na nějaký HC Lazaret nebo něco v tom smyslu. A naražím samozřejmě jako primárně na mladou Boleslav. A Mladá Boleslav přivede před sezónou nebo po skončení minulých sezóny vlastně Steve'a Mouzise chceš, aby ti ten tým táhnul, řešíš celou minulou sezonu produktivitu, on by měl být ten, který by na tomhle tom jako měl zapracovat, co se týče týmu a co se týče prostě střílení golu, A on ti prostě v polovině srpna přijde s tím, že si přerval achilovku. Takže nedo, jako modelová situace, jo. Sedí Tomáš Vlasák prostě v kanclu, ráno pije kafe, přemýšlí, jak to bude skvělá sezona, jak začnou konečně sázet goly, jak Steve Moses prostě jim vytrhne ten A do toho se rozrazí dveře a vbíhá, nevím, David Havíš nebo někdo takovej, a k tomu kafe mu jako tuhletu tu jobovku. Mouzis má přervanou achilovku, seže někoho, kdo to za něho potáhne. Jako co on v tu chvíli udělá, kromě toho, že kdyby nějaký vlasy měl, tak by si asi začal rvat zoufalstvím. Tak, tak no, já si myslím, že samozřejmě začali zjišťovat, jak, jak, jak těžký zranění to je, tyhle, tyhle, tyhle malé věci. No a potom, potom to přijde, no, tak... Nevíme úplně finanční stránku Mladý Boleslav, jestli v rozpočtu měli ještě nějakou díru na případnou posilu. Pokud ne, tak vím, vím jak to funguje v, tomhle, v, tom klubu, že se snažíte postavit tým s, tím, jakoby, s těma financema, který máte k dispozici. Když se tohle stane, myslím si, že Samozřejmě já bych šel za, za majitelem, tak co, jak to jdeme řešit. Přivedeme hráče nebo věříme tomu týmu, co jsme postavili a, a a oni to vemou, oni to kluci vemou za něj. Hrozně těžká situace. Jo? Protože tě, když se tohle něco takového stane, tak hrozně málo týmů nebo hrozně málo manažerů nebo majitelů si pojišťují jako ty kontrakty. Ne všechny kontrakty jsou potom pojištěné a, a s těma penězma vy vůbec nemůžete počítat, musíte to škrtnout. A, ale ty peníze po, pořád musíte vydat. Takže uh, pokud jste nejste Petr Dědek nebo někdo takovýhle, kterýmu to třeba, nikomu to není jedno, ale může si dovolit jo, říct, ale máme tady dalších 6 Mega a jdeme, podep, na, najdeme, máme měsíc a, a prostě najdeme další rozdílového hráče, nedá se nic dělat, stane se. Myslím mm. si, že to není případ Boleslavy a no, do teďka nikoho nepřivedli, myslím si, jestli se nepletu, mm. za týden začíná Liga, asi to nechají na ty kluky, co tam teď jsou, co tam jsou napodepisovaný, a, a uvidí, jak, jak to nastartují. Ale z pohledu toho manažera nebo ředitele, no, těžký, jako to nechcete, protože s tímhle jste počítali, víte matematicky, že vám ten hráč nějaký branky dá, že vám uh, nějaký body vyhraje, takže, no, těžká situace. Ale hypoteticky, jako, dobrý, tak Boleslav hráče nepřivedla, ale kdyby ho přivést chtěla, jako, dá se to v této tý situaci, protože ten trh musí být už prostě hrozně přebraný, ne? Přebrané je, to je český, český hráči jsou přebraný, ale zahraniční, ale teď třeba budou rozjíždět kempy. Že jo? Takže třeba uvažují tak, rozjíždí se kempy, oni počkáme ještě ještě na, na první 14 dní. Eh, oni tam někoho, nikdo se nevejde do těch kádrů, nebude chtít dát farmu no, a bude k dispozici. No. I možná za levnější peníze než by. Jakoby za mě já bych nepanikařil v tenhle moment, když jsem to neudělal hned nebo nikdo tam nebyl, tak teď už bych počkal a, a no, počkal bych, jak se ta sezona vyvine a kdo tam třeba z toho vypadne. Případně. Protože těch hráčů, který z toho každý rok ještě vlítnou v září, je docela dost. No, ale pak chodí Německo nebo chodí, ne. chodí tady tyhle, tyhle ligy kolem. A, a, ale myslím si, že z toho může někdo vypadnout a, a že ještě by pokud na to mají finance, tak by ještě nějaký hráče určitě ulovili. Hmm. Tam já jsem myslel jenom, jak jsem tady do toho vstupoval, jsem myslel, že to je poznámka směrem k pardubicím míře a trošku jiným směrem, ale to už no. jsme zamluvili. Ale, a, ne, teď se mě zajímá, ne, jako z tvojich, tvojich, zkušeností sportovního manažera, kde je nějaká ta hranice toho, že ty vlastně dáš tomu, že, že ty necháš jakoby ten tým, OK, mám zraněný hráče, tak a, vypad mi tady první centr, tak já to nahradím tím, co, co jsem ho měl napsaného jako druhýho. A kdy, je, kdy už je ten moment, kdy ty bláho, tak to už musím řešit, tady už musím přivez někoho jiného, protože ten tým mám nějak postavený a prostě ten kluk, který mi vypad, tak jeho kvality prostě ne, ne, nezaplní ty další, což si myslím, že případ týmu jako Boleslav je. V pardubicích na Spartě je to asi z vlastních zásob e, nějak doplně, že jo, ale, ale tady... Hele, tak Bolka dobrý. má ještě, jako ještě v horší situaci, než jenom jako zranění mouse se, že jo? Oni se jim zranil suchý, týden jde na to zlomená čelist, mm. Což je centr, který jako případně se mohl šoupat se stavou, takže jo, ta je, Bolka je v pozici takový, že ještě do toho nešáhla, ale těch centrů prostě za první centr je nejhorší post, jako ne? jakoby schání ten, no hraní, na, na, schání jakoby dobrýho hráče, těch centrů je hrozně málo, nebo kvalit jako rozdílovýho hráče, ne, křídlo ještě to není, tak, tak křídlo prostě těch křídel je prostě víc a centr je prostě hrozně těžký, jako centra je hrozně těžký se nad všichni ovcou, všichni se je schánějí, takže tím se zranili dva, nebo Mouzes k křídlo i centra, jo, Loni teda hrál Brně na křídle, ale já se pamatuju, z KL, kdy hrál v Jokerytu centra, to byl raket a ten nás tam, jsme říkali, nás tady vodí jak slepý myši, tak fakt <těz> jako dobrý hráč, už samozřejmě s věkem, ale hrozná ztráta. Slepý myši, ty to se poprvé. <těz> přemýšlím, jak se vodí slepý myši. No byl pryč, to ani neviděl, ne, tak jako, No, takže e, ta bolka ještě, ještě toho suchého nemá. No teď oni museli třeba posunout centra ze čtvrtý do druhý najednou, že jo? Přes dva, přes, přes dva posty, takže... A tohle už je teda ten moment, kdy už fakt bys měl pod tvých očích jako někoho začít schánět, protože už předažená čelist, předažená archilovka, to jsou věci, to nejsou věci na týden. Že? To nejsou, no, ale tam jde o to, já si myslím, že vlasy uh, určitě chtěl hrát, že jo. Teď jde o tu finanční stránku toho klubu, jestli mají tomu řekne, ale jsme to všechno utratili, jsme, jsme, jsme plní. Jako, já, já, tady jako... Asi, prostě. asi, asi jako ne, nevykuta, 10 milionů, takže, takže vlastně určitě nikoho chtěl, nebo by, co bychom dělali, my říká, potřebuji hráče, no a když ti majitel řekne, nejsou na to peníze, tak to udělat nemůžeš, jo, takže, takže jo, těžká situace, ale oni to napodepisovali tolik třeba, že, že, si věří, že by, že do toho vlítnou a, a, a uvidí, jak, jak, těch prvních 10 nebo 5 deset zápasů půjde a, pak s tím Bohu muset něco dělat třeba. Tohle je třeba případ, to, co mluvíš, to je případ Sparty, že jo? která zase nemá půlku bej obrany, což mě to přijde fascinující. Já jsem koukal, oni mají, má deset top -backu. A přijde mi, že je dlouhodobě, že jako poslední sezony vždycky prostě na Spartě koukáš a najednou v půlce sezony zjistíš, že tam hraje Borec Hl. A jo, takhle na mě Sparta působila vždycky, že měla strašně moc dobrých beků a těch strašně moc dobrých beků vždycky odpadávalo. Nevím proč a proč zrovna beci. Ale přesně teď se jim zranili a Podepíšou mašina. Víš, jako, že, že to je přesně asi to, hmm. že prostě ty možnosti mají. A než čekat a doplňovat to někým, někým mladším, což by třeba asi kde komu bylo sympatický, včetně mě. Tak uh, prostě jdou a najdou si někoho někoho prostě kvalitního na tom, trhu zůstal a podepíšou. Jo, tak ty reagovali hned, no, mají, mají na to prostě podmínky, mají na to připravený, třeba finance a. a tam ty, tady zase, se skrývá další problém, až se ty kluci uzdraví, co bude dělat s mašínem, že jo? takže to už je potom na tom hráči, aby si vyhodnotil, ale ono to může být krátko zraký a já teď sice třeba dva týdny budu hrát, ale pak se mi tam tři top beci, tři reprezentanti uzdraví a co, kam půjde dali to mi říct, hmm. jo, takže Sparta udělala dobře, mašín je kvalitní mladý obránce, který jo, taky klepe třeba na, na dveře reprezentace, Teď jde o to, jak to vyhodnotil on jako hráč, kolik budeme prostoru, až ty kluci se uzdraví. Já si nemyslím, že ty spartanské beci jsou zraněný na půl sezóny, takže, takže ty, ty možná už konec září v tom některý budou. Takže no. Ale, ale Sparta, dobrý krok, musím říct, že dobrý krok. Získali mladého, dobrýho obránce, který jim tyhle problémy teď vyřeší. Ale mě teda... Uh, jako je to jenom můj dojem, nebo opravdu jste to tak třeba vnímali i vy, když jste s, s tou Spartou byli jako konkurenti že jo, v té lize, že prostě oni mají jako v té obraně dlouhodobě prostě strašně moc jako top hráčů zkušených, dobrých, tady jsou schopný, v mých očích tam měli prostě tři a, jako takový ty produktivní beky, jaký ty beky, co jsou schopný hrát přesilovku. Vždycky víš, jako že to... jsi nějaký na tu Spartu. Ne, mně to, mě to vlastně přijde vlastně taková, jako když to řeknu, až jako škoda, že tyhle ty hráči nehrajou i v jiných týmech. Jo? Ale já teď o vlastně jako tak na Že v jedný a borci, co by nehráli prvního beka, tak tak hrajou třeba ve třetí obraně. Jako. to mě no, prostě myslí, že to tak nemají? Třinec <laughs> jako, taky jako má vždycky Májim, top 4 beky. Jako, ale jestli chceš být velkoklub a myslet, nebo velkoklub, jestli chceš jako jít na ty nejvyšší příčky, tak to neuraješ jako, ani ne ze čtyřma. Tam se ti fakt jeden, dva zraní a už to nenahradíš. Takže jako ta Sparta má kvalitní obranu, No, ale nemyslím si, že to vybočuje třeba s, jakoby ze síly v obran Parduby, Střince, Komety, dít, Kometa taky, že jo, Kometa, jako tam nemá vůbec špatný obránce, teď vzali ty cizince, což jsou kvalitní obránci, uvidíme, jak se na to adaptujou, ale, hmm. ale e, no, jako v, pro mě jako dlouhodobě ta Sparta si nemyslím, že jako tam má předspanou obranu jako hráčema, který by všichni mohli hrát prvního beka, no ale chcou vyhrát titul, takže no, chcou, chcou, být vysoko, chcou hrát dobrý hokej, chcou přilákat lidi a to obnáší to, že fakt musí mít šest kvalitních obránců, protože v té sezóně to tak je. To prostě, kdo si myslí, že jde do sezóny s tím, že se někdo nezraní, tak to je, to je na omilu. To je přijde září, přijde prvních 5-7 zápasů, kde se to řeže, každý má plno síly no a to, to padá, ty padají jak hrušky všichni. No. A, a to je vlastně případ i teď v těch příprav, že jo? My jsme to trošku, trošku zamluvili, ale jako jo, Liberec řešil vlastně docela takovou kalamitu, a Plzeň řešila kalamitu, a teď prostě přesně pár doby vypad smajkal, jo, kvůli tomu, mm. kvůli, kvůli, Fehrváru. Tak dá se tomuhle tomu nějakým způsobem předejít, nebo je to jenom fakt, že se to jako teď sešlo? Protože v té přípravě je to asi i tím, že ty kluci jsou třeba jako víc zavařený, že jo? máš, sež nákladnější nějakým svalovým zraněním, ty bys o tom možná mohl, mohl nějakou studii, že jo? Ale za nás to bylo, ten hokej se zrychlil, že jo, to je jedna věc, takže jakoby to riziko toho střetu a těch prostě nepředvídatelných akcí je malinko větší, a, a ta extraliga se zkvalitnila. po Potom, kdy vlastně hráči z KAHL tady hrajou, jsou tu větší peníze, chodí sem lepší hráči, tak je daleko větší konkurence a, a v té přípravě ty kluci taky bojují o fleky, tak jedou na plný bomby. No. Takže se teď je, si myslím, já bych to přiložil tomu, že se jako víc, víc ty kluci snaží v té přípravě než za nás, když, když jsme měli místo jasný a, a, a ve finále tu přípravu jsme vzali Jo, tak jako dneska to úplně necítím, ráno nás tady nás zedřeli kůži a odpoledne to odkloužu, protože nemůžu, jo, nebo dělám si to tak trošku. To hrál, jo? <laughs> tak a ne, ale, ale, ale... Já jsem myslel, že ty byl ten dříč, ale ty nějaké... Já jsem teď viděl jako ty přípraváky a vím, že to fakt jako byly jako zápasy, které byly plný emocí a, a, potom tam dojde k těm zraněním. No. A jako říkám, taky jsem to cítil, tak jsem nějaký ten přípravný zápas úplně neodehrál na 120%, že jsem o fleka nebojoval. No a teď jsou tady kvalitnější hráči, líp zaplacený no a prostě se bojuje o fleky v těch týmech. Každý tam chce být, než, než jít a hrát hmm. uh, tu druhou ligu, takže... Takže k to tomu bych to taky přisoudil, že se, proto jsou ty zranění, protože se fakt jako jede, na naplno už v té přípravě. A tady nám končí první volně dostupná část našeho podcastu Bago. Zbytek za paywallem pro členy klubu bez frází. Tady končí bezplatná část. Kompletní znění je pouze pro členy klubu bez frází. Vstupte do něho i vy na bezfrází.cz. To mi mimo Benáka tady nevidím hráče, který by si mohl teda obalit těma, těma hráčema. To je, to je Ale pro ně bude titul 13. místo, to říkám jako na rovinu. Jo, to 100%. Jo, to. byly časy, to byly povolené věci. No. To nebyl, to nebyl dres, to byl normálně fakt kus hadru. Kde se potom, když všichni dali góla nebo nahrávku? Jak to všichni vytahovali, Aby rozočí přečetli jo, jo. To, to číslo správně. Klub bez frází. Jedinečná komunita sportovců a sportovních fanoušků. Pouze na bezfrází.cz.